dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji, dobrý večer. Tak jsem se dočet, že Jihoafrická republika uvažuje, že nám vydá radovaná krejčíře. A musím říct, že jsem z toho neměl vůbec zvláštní radost, přestože nám něco vracejí, co je naše. A přestože nám vracejí pana krejčíře, nebo jsou ochotní vrátit ho na základě naší žádosti. U nás jsem se dozvěděl, že to je náš veřejný zájem, že je na něj řada žalob. A že nám ho teda asi vrátí. No, nevím, něco jako by mě říkalo, že pokud nám pana Krejčíře vrátí, že je to stejný, jako kdyby ho propustili. Ale možná se pletu. Myslím si to, že by policii utek v Česku. Má svým způsobem s českou policií už dobře natrénovaný, takže tam stačí dát tu rundu ještě jednou. A pak je druhá věc, začíná toho být na mě trochu hodně, takže jsem si říkal v tomhle ohledu, že by pan Krejčíř, případně by ho mohli omilostnit, to je jedno, už je to dlouho, takže by pan Krejčíř s panem Kajínkem, s panem Rátem a kdyby si dal Janoušek nějak zdravotně dohromady, tak všichni čtyři, jednak by si mohli udělat zájezdový program, nějaké po estrádu, bylo by plno tutově, že by vzpomínali, jak je v Česku málem zavřeli. Taková tragikomedie, no. Kdo by si to nedal? Tak.